Tak samozřejmě jsem se strašně těšila z toho, měla jsem velkou radost a ta bezprostřední teda byla radostná, potom chvilinku přišel nějaký strach a respekt, takže uvidíme, co z toho dneska tady vyplyne. Tak na otázky samozřejmě nevím, ale témata samozřejmě hokej, playboy a fitness, který dělám, uvidíme, jestli má něco v rukávu, nějaké další téma, o kterém asi nevím teda, a nechám se překvapit. No, mě zajímá spousta věcí, určitě na nějakou otázku jsem ani nepřemýšlela, protože jsem nevěděla, jestli teda budu mít tu možnost se zeptat, ale můžu tady říct, že vlastně Saxana byl můj strašně oblíbený film z mládí, takže třeba jaké byly vůbec jeho typ počátky a herecké kariéry, nebo celkově jak se natáčela tak Saxana, jak dlouho to trvalo a tak to všechno možná něco ohledně tohoto filmu. Nevím, jestli mám trému, ale trošičku jsem samozřejmě nervózní, malinko zima, tak doufám, že se potom zahraju příroda nějakým skvělým rozhovorem tady. Příjemný jsem chtěla říct. Taky. Děkuji.